Takže čau lidi, vítám vás u mého prvního videa. Dneska budu natáčet hru v Robloxu, jmenuje se to Rivals a už jsem tady celkem dobrý, tak jdeme na to. Dáme si 1v1. Tak, už jsem to načetl, takže já dám asi arénu, tam celkem umím můj loadout. Hrajeme proti počítači, což je dobrý, nemá auto-aim, nebo autofire. Budu sniperku, revolver, pěstičky a granát. Tohle je můj takový loadout na blízko, i když to mám sniperku. Škoda. OK, týpek je trickshotter. Jenže já taky. Já jsem mluvil o tom, sakra. Ne. Má nápad. Ne. Dám mu revolver. Je na 2 hity. Sakra. Dalej. Kde je? Dobrý, já jsem špatný. On dolívl. No nic. Srap. Dobrý, já dám play again a snad teďka bude zábavnější. Tak, máme tady další kolo, zase je to teda proti počítači. Ať to není furt stejný, tak zkusím teď nějakou novou mapu. Třeba Westone. Ne, zase je arena. Ale tak nevadí. Zkusím ho rozbít, ale nevím, jestli to zvládnu. Velký level. OK. Skoro hlava. Má knife, sakra. Dobrý, 2 hity s revolverem. Však jsem... OK, přebiju si. Ty budem hlavu. Yes! Co jsem říkal? OK, to zase nedlánu. Zase dobrý není. OK, to dal dobře. Nice. Já jsem goat. Dobrý. 2-0 revolver kit. OK. Jako jsem se spíš nejto, potom jsem dal revolverem a tak... A co jako? Co tady týpek dělal? Sorry, but I'm crazy. OK, no. Rozrtím ho. Teď se koukejte, jo. Sakra. Dobrý, nepovedlo se mi to. Ne! OK, teď jsem to blbě zahrál. On má dobrý movement. Teď ho dám. Já jsem neměl sniperku v ruce. OK, nevadí. Nice. Dobrý. No. Poslední výhra a je to. Dám ho. Ne, takový zakončení, to by bylo dobrý. Hraju taky, ne. Jenom jsem chtěl říct, že hraju taky jiný hry než jenom Roblox, hraju třeba CS a tak. Tak můžete napsat příště do komentářů, co si mám zahrát. A nic, já jdu na to. Ne,
Ne, on mě nesmí dohnat. Takový loupak. Na hitu, dám ještě jeden hit a půl revolvera. Sakra, přebiju si. Ne. Říkáš na to revolver. Ej, co to je? On úplně divně míří. Dobrý, nepotřeboval jsem revolver ani. Nice, mám to. Dobrá hra. Dám ještě třetí hru. Tím to asi zakončím. Tak už jsem ve hře, tak to není jenom Arena, zkusím Studio, jsem ještě nehrál. On tady teda po update, takže to jsou různý nové mapy, muzeum mě teda tolik nebavilo. Yes, máme to. Ty vůbec jsem to nehrál, takže ještě vůbec nevím, co tady jde. Vezmu si můj loadout asi. A dneska mám celkem štěstí samý na počítačích. Ok, ta mapa nevypadá zase tak špatně. OK. Kde je? Dám mu revolverem. Jo! Nice. Co tady, takový trickshot? Sakra, mě se to nepovedlo. Ne, proč jsem se zastavil? Ok, nevadí. Na to, jaký má level, tak není špatný. Ok. Hoj, on je mega dobrý. Sakra, nemůžu si dovolit prohrát proti takovému týpkovi. Ach jo. Proč se furt zastavuju? No nic, tyjo. Ne. Dobrý. Já nemám aim vůbec. Sakra, jsem na hit. Já jsem tak strašně špatný teďka. OK, tohle, to je asi mapou. Teď ho sejmu. Moc to rašuju. Wow, no scope! Teď to vypadalo jako kdyby byl cheater. Jsem prostě kliknul. Celkem crazy headshot. To si zaslouží like. Ne, nebuďte žebrat. Wow, ok. Lucky shot, nebo skill shot? Já si myslím, že skill shot. Ne! Kašlu na to. No, blbě hozený granát. OK. Nesmí vyhrát. Dám ještě comeback, dám. Když mi můžete psát třeba rady do komentářů, když něco dělám špatně. Sakra. OK, dal jsem mu zapadá jako no scope. Další. Hej, já jsem dneska byl... Já jsem šílený. Hoši, já teď budu dávat jenom no scope, to je celkem crazy. Hej, co to je? Oni to nějak úplně nerefli. OK, tak přes celou mapu asi úplně no scope nedám, no. GG. Typek byl dobrý. Napíšu GG's. A tohle je konec dnešního videa, tak doufám, že se vám to líbilo, nebo vás to pobavilo. Napište do komentářů, co jsme zahrát příště. A zatím, čau.